No, vážení přátelé, tak to, co jsme viděli, to byl film z roku 79, naše rodina Čiháková na chatě, teď momentálně tam vidíte nalevo moji manželku Hanku, tady je dceru Nána a tak dále a tak dále. Jenom bych chtěl říct, že to je pracné to dát všechno dohromady, ale protože jsem velice trpělivý člověk, tak to pro mě není problém, tak to je Hanička, moje první manželka. Žel Bohu, už je na pravdě boží holka. To mě je líto, ale nic s tím neudělám. A tady je jeden ukradený pes, který se ke mně přidal, od té doby byl u nás pak. Kam se poděl, nevím. Ale takový je život. Někdy se ztratíme, někdo nás najde, ostane mu něj, někdy taky neostane, někdy utečeme. A tady vidíte malý Rudolf, velice hravé dítě od mala. Jeho přístup ke pejskům a to je naše Hanička velká. Tak to, co bychom k tomu řekli, no tak tohle je teda nějaký frajer, no teda ty seš kus. Tak to budu asi já zřejmě, no asi jo, no nic, běž Rudolfe. Aspoň si tě budou pamatovat ještě. No a tady je ten můj kradený pejsek. To bylo takový moje hobby, ty pejsci. A to je Rudík, no Rudík ve stanu, to jsem měl staniště, který jsem dostal v roce, když mě bylo 14 roku a vydržel až do dneška. Hanička si spínkala dole v garáži, no je taková ospalá celá holka. No, takže, no a opět Hanulinda a náš Mudla malej tam jde nahoru, moc hezký pejsek. No to byl rok 79, to akorát nějak předtím umřel táta a tak dále a tak dále. A tohle je svátek maminka, tady gratuluje Hana, manželka, Marta, ségra, no to je Ruda malej, špunt, ještě viděl kluku, kde se bral stukytku. Jo, ty jsi natrhal ty vlastně tamhle doutníky a dal k tomu trávu, dobrý. No, naše babička, čili moje maminka, Marta v pozadí, babička v popředí. No, to jsme se měli tenkrát. Tak co vám ještě říct, no, popřát všem, kteří na to budou jednou koukat, že to je začátek natáčení, stáčení filmu. Tak to je Hanička Ceruna, to je Irena, naše teta, rodina, mamka. No a myslím, přátelé, že už se blíží konec. A proto nebudeme otálit, připravíme se na to a za chviličku to skončí. Takže už můžete rozsvítit nebo zasnout, jde o to, co budete dělat. Radši nedělejte nic, ještě byste něco pokazili. Takže loučím se s váma. Všem hezký den, hezkou noc a všechno vlastně hezký. Tak čau.